sračka. Krávo. Krutopísně ten záchod zeseru. Co to kurva? Kurva, kdo je tam, vole? Hej! Ondřiku! Vydrž, babička kaká! Ty vole, bába. Bábo skurvená, dělej, pusti je tam. Dělej, vole, stejně si sereš do pín. Ondřiku! Vydrž, babička kaká! Dělej, já to nevydržím. Mrdám na to, fakt, že jo? Ičo, konečně uleva. Ty vole, co to je do prdele? Fuj, to je hovno, ty vole! Děláš ze mě prdel, ty kreténe, ty vole! To se dělá srát tady na lidi z okna, ty vole! Čuráku, fakt! Kruto přísně jsem ho zesral. Co je to? Co tam vidíte? Potřeba jsem s rukou s brumbálem. Ondřiku! Vyhrál jsem školní pohár. Do prdele, co? Už jsem se vyslala! Já už nechci, ne. Už nepotřebuju. Na to jsem silný dos. Ten jo, tak ten teplo. Jo. Haló? Zajti ten čurák, co mě před chvíli celý ozesral. Haló? Kretene, vole! Kdo je tam? Věděli, že nevíš, ty vole! Já vás neznám! Čuráku skurvenej, ty vole! Pojď se mnou! Jo, reklamy! No tak ty si strčte nekam, já nechci! Pojď, dostaneš ty sráč, ty vole! Blbouni drzí!